Takže zdar zbraní, já vás vítám u nové série a u nové hry a u dalšího let's playe. Dneska je to ale, jak vidíte, ze hry San Andreas, GTA San Andreas. Mé jméno je Bambunius.cz a dneska jsem se rozhodl, že začnu hrát tuhletu hru. Asi si říkáte, ježišmarja, co je to za vola pro boha? O bože, zase failem. Co je to za vola? Teď prostě tohletu hru nikdo nehraje už. Tak proč nás na to natáčí let's play? OK, jako chápu to, přiznávám si to, třeba to už nikdo nehrajete, nikoho to nebaví. Ale já mám dobrý pocit z toho, že to natáčím, protože tohleto je prostě stará dobrá klasika, která prostě opravdu skoro nikdy, dalo by se říct, nikdy neomrzí. Takže já si myslím, že let's play z tohohle je velice dobrá volba, sice je to stará hra, ale je to jedno. Třeba se vám to bude líbit a třeba vám ukážu zase nové věci, o kterých jste nevěděli. A nebo vy mi naopak můžete psát do komentářů o nějaké věci, které bych nevěděl a neukázal třeba v let's play. Takže jo. A dále, co jsem vám chtěl říct, to je taková ta druhá, ta špatná zpráva, tak to je to, že mám trošku problémy se zombíkama, protože prostě, co jsem to chtěl říct, no, jak jste viděli, tak jsem natočil sice první díl, ale prostě mně se to neukládá. Neukládá se mi ta hra. A stejně si myslím, že by to asi nikoho moc nebavilo, takže jsem se rozhodl, že možná když už tak jenom tak s Kubisem, když to třeba nahrajem, takže to tam tak budeme mít. A kdybyste nevěděli, takže za to se vám teda omlouvám, ale kdybyste nevěděli příběh GTAčka, tak je to o tomhle CJovi, který vlastně teďka tady přijel. Nevím, odkud to si nepamatuju, jestli to tam je vůbec psan. Zjistil, že jeho matka je mrtvá a přijel jsem do téhle čtvrtí, kde je Ryder a Big Smoke, což jsou taky hlavní postavy a jsou to jeho přátelé. On patří do čtvrtí nebo do gangu zelených, green, jak se jmenujou, to je jedno, to není důležitý. Takže on bude vlastně, celý ten příběh se odehrává, že budu plnit mise pro prostě nějaký ty známý a tady to. Takže teďka je CJ smutný, protože zjistil, že nemá matku, že tam umřela. Což je pochopitelné a teďka tady je ten Big Smoke. Ale já si myslím, že ukázky vám pouštět nemusím, že to určitě dobře znáte. Teďka máme misi, že musíme přijít ke kolům a musíme rychle ujíždět jedné skupině jakoby z gangu, těm fialovým, takže těm musíme ujet. Já jedu trošku rychleji než ostatní, jo, jsem moc daleko, musím se držet se svítem. Tak šup. Takže jak říkám, hodně to znáte, ale no tak, ty mě vůbec neopět, že tady s tím lowriderem. No a určitě se budu snažit, pokud se mi to povede, dohrát tuhletu hru bez cheatů, ale opravdu, jak říkám, jde o to, jestli se mi to povede, já fakt nevím. Třeba když bude potřeba, tak opravdu budu muset ten cheat použít. Vys třeba na ty životy aspoň, anebo teďka, aby mě nesejmuli dolů a nemuseli mě zabít. Doháje, kámo. No to snad ne. Takže jak říkám, třeba občas použiju, ale já nevím, já nechci, jak se to jmenuje, prostě používat cheaty, třeba teďka mám málo života a nechtěl bych, abych prostě dával třeba cheat, jestli určitě všichni znáte heso jam, protože to mi přidává prachy a tohle to všechno. Kdyby to přidávalo jenom životy, tak neřeknu, jo, ale myslím si, že asi jeden cheat opravdu použiju, ale jenom v případě nouze Bugwix, který určitě znáte. Je to nesmrtelnost v podstatě vůči kulkám, vůči mlácení a tak, takže to si myslím, že to bude jeden z cheatů, který použiju. A takový ten na zbraně, na auta, na opravu aut to nebudu používat. To se budu snažit opravdu poctivě hrát, pokud se mi to podaří. A doufám, že tahle série se nám povede. Takže tak, jenom abyste to věděli. Teďka to vezmeme přes skatepark, hezky. No, ne, opravdu se omlouvám. Já teďka nemám zbraně ani cheaty, takže nebudu radši se do nich pouštět. Přeci jenom, no, už dávno jdou, není to dobrý úplně se do nich pouštět, když prostě takhle jsou ajajaj, když jsou ve špatné náladě. A co chci teda v dnešním let's play udělat, tak to je si dojet ještě pro jednu... To si ze mě děláš srandu. O, ne, policie ne. Za co policie? Ne. A ještě jsou tu tyhle ty šmejdi, ne.
Jak vidíte, bez cheatu je to trošku těžší ta hra, ale uvidíme, když mě to bude trošku štvát, tak už prostě začnu s cheatama a je mi to jedno. A doufám, že tu misi udělám, když tady do mě takhle šijou. To se mi vůbec nelíbí. Jeď kámo, jeď kámo, jeď kámo, jeď kámo. A už zatočili, dobrý je to. Stihli jsme to, takže OK. A je to nakonec taková pěsnička tam. Omlouvám se, nevím kolik natáčíme, zase nezapnou stopky, klasika. Svůj postup můžeš uložit, ano. Takže si to uložíme. Kolot nepotřebuju, to se mi nehodí. Tak. A teď si nejsem jistý, když si to uložím, tak určitě nemám to životy, že jo, za to. Aha, tak to je taky dobrý vědět. Tady už mám nějaký uložený, tak já dám Big Smoke, protože to je stará hra bez cheatů, kterou jsem hrál jenom začáteční. A tady až s touhletou, teďka se omlouvám, zase nejde myš. To se mi stává docela často, takhle rychle to jenom projedu a už by zase měla fungovat dobrý. Funguje, tak a teďka co chci udělat, tak to je jenom, že si dojdu pro tu motorku. Která je... Já vám ukážu hnedka kde. Jenomže když to pojedu bez cheat, tak to bude taky nadlouho, protože myslím si, když jsem když jsem se díval na nějaký let's play, tak si dokonce myslím, ale ne, že jí hledal Pedro. Jako já nechci teďka nějak to, jo, ale myslím si, že jí hledal Pedro. A nakonec nevím, jestli ji v tom let's play našel, ale já si myslím, že ji snad najdu. Měla by být hnedka, počkejte, už tady kousek. A je to jedna z nejlepších motorek, co jsem slyšel, prostě je hlavně hezká a je to jedna z nejlepších motorek, co jsem slyšel v GTAčku, takže proč si ji nevzít hnedka v začáteční sérii? Nebo prostě hnedka ze začátku, ale no tak. Tak. A tady si nepamatuju dobře, ať si to nabereme hnedka z začátku, že by to měly být, pokud si to dobře... What? Ta motorka už je tady. Aha, hustý. Taky dobrý, ale já se teda podívám ještě nahoru, já se omlouvám. Trošku to budu zdržovat, ale tady výborně. Tady, kdybyste náhodou nevěděli, jsou tady granáty, jich tu 20, takže to se bude hodit. A teď se teda dojdu podívat nahoru, že já si, no nebudu se dívat nahoru, měla by, normálně byla vždycky na střeše. Tak je to zajímavé, že je teda dneska tady. Tak OK, tak si ji vezmeme a jedeme si s ní do domečku, nebo do té naší budovy, kde... Ale no tak ještě... Počkej, to jsme, jo, my už to nesledujeme. Tak, vezmeme si ji do té naší budovy, kde teďka prozatím bydlíme. Jinak doufám, že během času, pokud se mi podaří vydělat nějaké peníze, které si snad vydělám během hraní za kamerou, anebo já možná nebudu hrát vůbec za kamerou. Uvidím, jak se mi to bude líbit. A nevím, proč jsem teďka jel tudy, když já vlastně jsem mohl jít krásně tudy přes tenhle most. Takhle. Teďka to vezmeme nenápadně, nechci si ji zničit, protože jsem říkal, že cheaty nebudu používat. Z dalších věcí, co si ještě tady dneska naberem, tak to je tady, že vím, že je boxer. Ten samozřejmě taky chceme. Tak. A ještě si vezmeme nějakou takovou tu začátečnickou zbraň, která je u svítá na tom, na baráku. Já vám ukážu hnedka kde. A jsem se taky dá dostat bez cheatů. Musíte vyskočit sem na tu zítku, dostat se nahoru. Ale ne. Faily. Výborně vám buněs. Jo, tap. Rychle vezmeme mobil. Proč to neprehylo z telefonu? Přerušíme, nás to nezajímá. Tak vyskoč a vezmeme si tady tuto zbraň. Takže máme takovýhle pár věciček, což je bezvadný. Tak. Teďka se běhneme takhle dolů. Tak. A jsme připraveni, ještě si tohleto hodíme domů. Uložíme si hru. A jsme připraveni na
misi, která je od Rydera a teď si nejsem jistý, která to je, protože jsem nedávno hrál u kámoše a to už jsme hráli ke konci, takže si nepamatuju, to jsou ty první, což je ta první, ale myslím si, že to je ojajaj, nějaký velký bordel venku. Doufám, že vás to moc neruší. Takže jo, vím už, že se musíme dojít ostříhat a změnit si, ne, hadry ještě vlastně ne. OK, takže takhle, Ryder. Takže Ryder je tahle ta postava, asi znáte všichni, nebudu nechávat ty ukázky nejspíš a jede. Takže myslím si, že za dnešní díl si uděláme tak tři mise a jedeme. Jak jsem říkal, určitě vidíte prostě, že to je zbytečně možná natáčet, ale já mám dobrý pocit z toho. Aspoň někomu třeba ukážu věci, o kterých nikdo neví, nebo si jich třeba nevšimnu. Tak a jsme tady. Ano, takže vystoupíme si ven. A pak vím, že ještě budeme muset jakoby pokus o vykradení té picošky, nebo co tam je. Tak co si dáme? Co to si dáme? Dáme si třeba vysoký ježek? Na to vlastně nemáme, to je už moc drahý, tak dáme Cezar a Bratka. Asi. Já bych to tak viděl, protože jinak nevím. Cezar a Bratka, to není tak drahý. No, hotovo a berem. Nemáme moc peněz, ty si musíme v nějakých misích, které budu hrát za kamerou, vydělávat nejspíše budu jezdit za policajty, protože ty docela dost berou. Takže budu jezdit asi za policajty, abych mě si viděla aspoň tak do 2000 do příštího dílu. Určitě. Přeskočíme, ano, vím, že musím vykrát pizzerii. Tak si tam klidně kuř, ale mě pust, protože já potřebuju udělat tu misi. A nevím, proč to nejde přeskočit. OK, no, tak musíme počkat, tady ta ukázka nejde přeskočit. Což se divím. Dneska je sobota 28. nebo 27. září a zítra už jedu zase na Inter, takže se moc netěším, ale prostě nedá se s tím nic dělat. Kup si něco k jídlu. OK, tak si koupíme něco k jídlu. A pak to tam vygranátujeme. Ježiš, jak se to řekne. Vezmeme si co nejvíc jídla, ať máme nějakou tloušťku, ať můžeme posilovat. Já bych to dneska chtěl, i když ono je to dost těch misí. Tak, hele, tady ten si už navlíká zase tu ponožku, nebo co to má na tu hlavu. No jasně, já si tady vezmu tu zbraň připravenou a tohle šmejda sejmu. Tak. A teď se vracíme domů. Opla. Tak. A proč já jdu teďka sem, když chci sem, tak. Já se omlouvám, když takhle napište do komentářů, jestli tady jsou ještě nějaký zbraně poblíž, protože já si teďka vůbec nejsem jistý. Vím, kde je snajperka, ale vůbec nevím, jak se tam pro ní dostat. Já vám to ukážu cheatem. Ale omlouvám se, že teda cheatuju, ale není to kvůli tomu, jo, já musím odvést z domu. Není to kvůli tomu, že bych chtěl nějak podvádět, co se týče ve hře, ale chtěl bych strašně od vás pomoct, protože už v normální hře by mě zajímalo, jak se mám pro tu snajperku dostat, když nemám cheat. Jestli je tam nějaká mise, nebo já nevím. Takže dáme Rocket Man. A vidíte, že máme takovýhle jetpack. OK. A teďka tamhle vzadu, na tom baráku, teď si nejsem jistý, jestli je to nějaký jakýsi kostel, nebo co to je. Prostě tamhle už je vidět u té palmy. Tady ta budova, já tam zamířím. A teď jsem si vybral náboje. A prostě tady nahoře, pokud tam je, měla být, jo, tak tady je snajperka, jo, ale můžete mi do háje někdo vysvětlit, jak se tam mám pro ní dostat, když nemám cheat?
Jako chápu, no, že třeba, jo, ale prostě jak, když nemám jetpack, nebo to jsem nějaký mysli se, že ne jetpack, já si fakt nejsem jistý. A prostě tady je snajperka, ale já nevím opravdu, jak bez cheatu se k ní dostat. Takže tak. Takže teďka doletíme zase zpátky. A já si myslím, že natáčíme takových 20 minut, to možná už i díl, nejsem si jistý. Takže já nevím, uděláme možná ještě jednu misi a po dnešek bychom to mohli ukončit. Já nevím, kolik natáčíme, jde o to. Tak a klesáme. Postupně klesáme. Jetpack necháme někde, aby nás moc nelákal. Třeba tady. Tak. On zmizí? Ne, nezmizí, ale to je jedno. Takže. Jak je tady s těmi nábojema? Takže já když třeba vezu sem, jestli tam bude znova ta zbraň, doplní se mi to. Jako by tam znova byla. Jo. Mně se to doplní, že jo. 34 z 50, jo. Upsa, dobrý. Tak jo. Taking up turf. Jo, tohle je ta mise, kdy musíme sprayovat, s tím pádem získáme spray a vždycky, pokud si to dobře pamatuju, tak je ten spray získání potom někde v tom baráku, asi kde si ukládáme tu hru. Wow, to je dobrý. Víte, která by se mě taky docela bavila? Ta s tím, jak máte tu na lowriderma, tu hydrauliku, jak jakoby tam tancujete s tím autem nebo co. Já nevím, jak to říct. Tak, jsme tady. Ano, jasně, chápu, musím to přesprejovat. Teďka další nápis je hnedka tady. Nesmím být moc blízko. Tak. Ale ne, neříkej mi, že po mně jdou policajti, když jenom sprejuju. Bože, jak jsem zvyklý s těma cheatama. No jo, už tam po mně jdou někde. Šup do auta a zmizet. No jo, jak mám furt zaplý policajt, tak po mně vůbec nejdou, vždycky když teda vyplý, když hraju s cheatama. A teďka, ale no tak já chci... Už mi vypadla větička, když já jsem řidič. To je teda fakt bezvá, ale teďka chci tady odbočit 3, 2, 1, teď, pořádně přes ručku. Jsem to posral, podělal s prvníčím. A jdem to. Chápe, musíme dále sprejovat. Ano, musíme sprejovat. Výborně. Tak, si máme další. Přesprejovaný. A teďka musíme, pokud se dobře pamatuju, sem do uličky a tady nás budou obtěžovat tyhle ty dva lošousti. Co je to, kámo? Tak, tím to máme, ale ne. Tak, další nápis najdeš. What? Jo, to je vlastně nahoře na tom baráku, já už vím. Teďka musím projít tou uličkou. Tady, tak, přeskočit. Doufám, že mi zmizí ta hvězdička, protože to jsem nevěděl, že ty mise jsou takhle s proměnutím těžký. Nebo prostě, že po mně jdou. Dobrý, zmizela, už mě nesledujou. Tak a teďka tady poslední. Jak říkám, myslím si, že tu hru určitě všichni dobře znáte. Tak, přijal mi se ten Big Smoke, nebo kdo to se mnou jede? Rider vlastně. Tak, opla, trošku mi ubil život, to nevadí. No šup. Tak a vracíme se domů, to si myslím, že tohle je všechno, jo? Vracíme se domů. Tak, takže odpočít, vracíme se svítíme domů, ano. Počkej, tak tohle je, ne. Jo, tam to je, tohle je svít.
Big Smoke a tam to je Ryder vlastně, já jsem blbec. Tohle to je Sweet. A jeho dům, to je ten přesně vedle, ne, já nevím používat mezi jakože bys. Tak. A jsme tu. No ano, chápu. Výborně. Takže. Jo, podejte si docela, jsem tady tak nejde přeskočit. No, dámy a pánové, já si myslím, že to by k tomu prvnímu uvítacímu videu asi stačilo a myslím si, že to jdeme ještě uložit. A... Big Smoke. Proč je tam furt Big Smoke? Nevadí. OK. Takže dámy a pánové, já děkuji za pozornost. Doufám, že se vám video líbilo a doufám, že... teďka, jo, tady mi to vlastně psalo, že ten spray k sehnání někde zde, že jo? V tomhle domě. Tady se to nedá otevřít. Ale já nevím, kde je dostupný ten spray. A tady. A on je tu dostupný i foťák, to mi nikdo neřekl. Aha, tak to je taky dobrý. Když nevím o tom, že se tady dá sehnat foťák. A tady vždycky si můžu vzít spray, abych ho měl dost. Spray mám dost a foťák. Tak, kde je ten foťák? Kde je ten foťák? Já nemám ten foťák. Já nemám foťák. OK, nevadí. Takže jo, dámy a pánové, já se teda s vámi loučím pomaličku. Doufám, že se uvidíme u dalšího dílu. Tentokrát to bude při nejbližší době asi taky z Minecraftu. A později to bude zase asi z GTAčka, z tohohle. A doufám, že v příštím díle půjdeme už na tu misi, abych mohl mít posilovnu a trošku si už změnit hadry a trošku se dát do toho pozoru. A teďka ho sejmu. Čus. Takže jo, dámy a pánové, já se teda s vámi loučím a mějte se a u dalšího let's play zatím čusík.